našem rybníku, tam v ráji řas a vodníků. Já sleduju totiž šest povzdálí. Ropuchu s medvědem od ucha k uchu s úsměvem, to vždycky, když to žabák ubalí. Už jsou zas zámoří, sakra slizký úhoři, ostatním se to zjevně nelíbí. Připlujou, machlujou, kde jakou řečí hovoří, sebevědomí jim nechybí. Jo, většina těch malých ryb čeká, až bude líp. Nechtěj se plácat, váhně živořit a na ně žít. Hledaj svý místo na slunci, jak štiky na slunci. No prostě si chtěj holky přilečit. Radci v práci rokujou, na hřbetech potic vyplujou. Brej oblíčit na to být rakový. Nevůl. Ty jsi kráva. To už tam mám voz. Aspoň ti nebude smutno z toho. Nemám. Ani sekerku. Já teda snad celý mám dobro. Pivo mi nepí. Oženeš sám, neblázni. Že aby se dojela sociálka nebo... Můžu divit, co se mi doma kořálka ztrácí. No. To je kámeň mura. To jako musíš dát bokem, aby ti ho nikdo nezebral. Lidi jsou jako Dělá se tady čepuje tu a můžeš pomaly, já jdu dál, ta zpátky. Tady zkouš a potom si to už srazíš přímo na to. Já mám problém, s ručníkama. Tavuje! Dej ho ještě níž. Tak no, já si ho tam potom navedu. Ještě uteče, tak se potom... Uteče, ne. To je krasavec, ale ten. Jo, No to je krasavec. A potom, že nic. No to nejde. Právě nechci urvat jako na Jasně, tvrdou. jasně, jasně. Ono se to ani nemá. Neho. Jasně, jo, to má ještě ty nejmenší háčky, co by jako mohli být. Tu nechám. Na co to bylo? ne. Tady, svítí světlo na tohle. Nedávej, prosím tě, ne, mě ne. Ještě jednu tam stranu, to jsme speciálně Kterým směrem jako si tribuny? Prosím vás, vítám tady u toho stánku, pojďme si No, čau. Stojí, mám pivo v ruce. Tak to už líbila kapra, že co víte? Já jsem kurva nikomu nezasypala. Ne, to je... Já ale před chvíli tam zmizel byl za více. Dokovač jsou všichni. Reciro, tož mluv. Takže přátelé, to. já bych vás chtěl tady přivítat na našich rybářských závodech. Poprvé to děláme v Kozovítkách. A mně osobně se to daleko líbí než v Savicích. Daleko příjemnější Prostředí. majitelé, prostě hlavně majitelé jsou daleko příjemnější, protože ta oblast stále úplně za. Stojí za zmínku i ryby se řeší. Ryby jsou hezčí, ano. A ryby jsou Jaké? hezčí, ano, to se... To tě neviděl Jestli žádný. tady nemáme, jestli tady jako to snad oželíte. To, teď jsem dřív chytil rybu jak ty. To snad oželíte, ale máme tady opravdu bohatou
bohatou nabídku ryb. Tam řekne, co vás si to nepamatoval, to neznám ty ryby. Klasická voda, orybněná, kapr, amur, štíka, sumec. Klasický platí Struzy jsou tady. míry, klasický platí míry, jak na státních vodách. Kapr 45, 60. Chytá se bez protihrotu. A to je důležité. Štíka, sumec, cokoliv jiného. Kapr 1. Prostě můžete chytit dvě ryby, ale z toho jdeme kapra. Chytá se non-stop do zička. Když chytíte, skončíme v 10, jsme to do 10 hodin, jo. Akorát. Skončíme v 10 a i hned po ukončení budíčka. Je to tady ta modrá. Dámy napravo, pánové vlevo, ano. A máte 3 ložnice. Když tam budete dva, tak když jsme dívat si to. Je to tak jenom, dobře to říkám. Předpokládám, že pánové chápou, že to je hlavně pro dámy, teda v případě nouze, teda samozřejmě pro pány. Je to vybavené Toaletním papírem. ale jakým, rozumíš, 15 vrstvím. Prosím vás, ten, kdo má načipované pivo, tepláto, jo, tak pojďme. Tam na v rohu je záchod. Jsem čipoval. Záchod, tady máte výčep, kdykoliv přístupný. Pane vrchní, jo? Prosil bych všechny, a to je hodně důležité, aby nikdo z vás nechodil do z vodky. Jo, to jsme vyplnili Pligická, do Bodečě, tak tady máme Vánočku, mazanec a takové ty blbosti, jako nějaké ty sladké. A feferonka bude skákat. Feferonka bude skákat. Panu Nedolotkovi dáme feferonku, ten bude skákat. Prosím vás, feferonku, ten bude tak skákat. Teď dostane feferonku teď, aby držel hubu. Teď už to ne, dobře. Ať to neprodlužujeme, podmínky jste slyšeli, hlavní teda věc, budou vyhlášené 2 ceny. Budou vyhlášené, kdo chytí největší rybu a kdo chytí největšího kapra. Na míru. Na dálku, no. Jo, ještě zapomnělo se říct, nikdo nedostane povolenku, žádný papír, takže každý si napíše jméno, napíše si buď kapr nebo jakoukoliv rybu, tu míru, jo. Potom se to dá dohromady, oni chcou zepsat celkově, kolik se chytilo. Ne, co 55. Jo, třeba Bohumil Stejs. Já si statistiku právě, je to kvůli tomu, takže o to by vás poprosil, ať to napíšete jako žádné povolenky máte znamená, nebudeme jít ze Střevicách. Všechno elektronicky SMS. Ještě zaplatit. No, zaplatit by Dobře, tak mluv. A teď teda, kdo ještě nezaplatil, jo, ty ceny budou, bude největší ryba a největší kapr, a pokud bude největší rybou kapr, tak ta druhá cena připadne tomu, kdo chytí druhého největšího kapra prostě, ale máme tady i několik speciálních cen a ne málo speciálních cen. A ty podle našeho uvážení, pravda? Ano, našeho uvážení přidělíme posléze. A ještě jedno teda upozornění. Dotyčný ví, koho se to týká, že Za prvé, nesmívá se. Jaké je zacházení s rybama, co se dělá s rybou, že to jako zdůrazňujeme zavčasu, jo, aby nebyl stejný problém. Počkej, nemenuj Vraťu. Nemenuju zásadně, jako jo. Nemají zrovna můj druh ryby. Ne, to je dobře. Ale jako bereme to jako globál, jo. Nebudeme bláznit, prostě polovíme se v klidu, letos se nebude zpívat, letos se budeme vykládat. Prosím vás, kytara, Počkej, ale letos se může zpívat, ne? Aby nás sem přišel Laďo, ne, běž. Vy si udíče a běž. Rybářské desatero. Když si potichu mlékne, může být, ale... Ráj řas a vodníků, já sleduju totiž 6 povzdálí.